Je ráno, za mnou svítí nádherně slunce a já jsem opět na cestě za vámi. Tentokrát jsem vyjela na takzvanou trasu. Co je to trasa? Trasa je úsek po České republice nebo na Slovensku, po kterém se pohybuji já a navštěvuji vás. To znamená, vy někam jezdíte. Jak se na takovou trasu dostat? Úplně jednoduše. Na mém webu equilibrium.asharuk.cz naleznete přehled v záložce trasy a naleznete také registrační formulář. V registračním formuláři si vyberete příslušnou trasu, vyplníte a odešlete. Následně vás přidám do příslušné skupiny a o tom vás informuji. No a v příslušné skupině najdete v pravý čas buď formulář registrační, a nebo, pokud budete v chatu skupiny, organizátor určité trasy vás informuje o tom, že se máte přihlásit k danému termínu. A to je všechno. Pak už jenom čekáte na svůj čas a na vyšší cestovné. Za 2 km vyjeďte výjezdem 25, směr Český Brod. Tam dneska jedu. Cestovné se rozpočítává na hlavu člověka, ne na koně, rovným dílem. Takže to je všechno. Je to jednoduché. A budu se těšit.